Keď je zdáš, letili tam máš druhého let's playa tohoto. No, u druhého dílu tohoto let's playa. Můžete vidět, že jsem teda jako vůbec nehrál. Takže já se zase koukám na dobré hry, jestli tam něco je. Není. A včera obchodu je Elix, ten si beru. Tak, dáme arénu. Dobrý, takže to asi nedáme. Jo. Takže hospodu. A jak už jsem říkal v minulém díle, tak to tady budu přeskakovat, takže takže já to stopnu a za chvíli jsem zpátky. No, tak jsem zpět a už jenom trvá jen pár sekund do dalšího boje s nějakou bludou, takže úroveň. No a ale tady něco poštovce. Mě zaútočí, tak se odíváme. Dobré, že souboj. Na začátku jak mě vedlo, víte co. A jsem si to dodal, no. A co jiného, než teďka se ještě teda kouknu, že je to možná koupím. Jaký klobuk by to chtěl? Nebo bude to tady není. Co? Nevadí. Já tedy zase na hospodu přijmu quest a zase to stříhnu a za chvíli jsem zpět. Teď jo, jsem zpět, no. Zatím jsem to bohužel trošku pozdě, ale tak jsme si to dali, no. A já opravdu nevím, o čem bych měl kecat, takže mi napište ještě do komentů, o čem bych měl kecat. No a jinak jsem se koukal tady na síni slávy. Tady tenhle ten má všechno od podzemí a koukal jsem se na tohoto. To bych teda chtěl být na jeho místě. Když tak přeštěte to video a přeštěte si, co má tadyhle v tom popisu postavy a když si to pochopíte, tak jste asi dobrý. No a co jiného zase, než prostě hospodě, já opravdu nevím, či bych to měl zachytávat, takže, no, takže já to přijmu a za pár minut. Jo a jinak jsem chtěl říct ještě, že teda další díl z toho let's play bude jedině, když mi dáte alespoň jeden, když budu mít načenou alespoň jeden věr, tak budu točit dál tento let's play a teda doufám, že budu mít alespoň jeden odběr, no. No a doufám teda, no. A pokud teda ne, tak přestanu točit tyto let's play, tohle to bude můj poslední a až dostanu mít alespoň jeden odběr, tak budu točit dál. To jsem chtěl říct a zase to teda stříhnu. No, takže jsem zpět a za chvíli zase budeme bojovat nějakou brudou, takže se připravíme, jo. A kdo by chtěl vědět, na jakém světě hraju, a nebo jaký mám e-mail, e-mail mám hobo0220. Jako jméno týhletý postavy zavináčeznam.cz a hraju na světě 1. No a já bych to pro dnešek asi ukončil. Bylo to jenom 4 minuty, no nebo 5. Já vím, ale
do przyjścia z interesem napiszę jaki popis na postawę, a jakie odgrywam. Wydaję się, ale spodziewam się, że no, a ciao.